té stanice u těch proměnných je modrý vykřičník. To znamená, že u toho objektu je nějaká změna, která ještě není uložená v souboru. To je asi jasné. Když uložíme změny, tím příkazem uložit vše, to tlačítko vpravo dole, nebo Ctrl S, jak je zvykem, tak ty vykřičníky zmizí. A tak, teď byla přidána nová stanice a zobrazí se tento dotaz. Byly definovány nové objekty typu stanice. Aby byly přístupné a funkční za běhu projektu, musíte je připojit k počítači nebo počítačům. Chcete provést tuto operaci. Takže zvolte ano. Potom, co potvrdíte ten dotaz, tak se zobrazí správce struktury projektu, ve kterém už byl automaticky vytvořen jeden dispatching a v něm jeden počítač. A mu říkáme logický počítač také. A ten odpovídá tomu fyzickému počítači, na kterém poběží runtime modul s tím projektem. Tak, teď si přidáme další komponentu, to bude animace. Pomocí ní uděláme ten hořák v kotli. Takže komponenta animace má symbol filmového pásu. Takže někam přidám, někam na volnou plochu. A nejdřív si to upravím a pak ji přesunu na to místo, kde má být. Takže zase vidíte, kliknu. A na záložce funkce zapnu volbu hlavní. To znamená, že ta komponenta má vazbu na hlavní proměnou, která ovlivňuje její zobrazení. A ta animace poběží pouze tehdy, jestliže proměna hořák chod bude v logické jedničce. Takže vybereme tu proměnou, hořák chod. Tady vidíme dialog pro výběr proměny. Zobrazí se jeho obsah, vlastně jsou jednotlivé stanice a dvojitým kliknutím nebo klávesou Enter přejdeme na nižší úroveň, na úroveň proměnných a vybereme proměnou hořák chod. Dneska bych vám řekl něco o komunikacích, o propojení vlastně ty naší skady s těma řídícíma systémama. Takže první, co bych se vás nejdřív zeptal, s jakýma automatama děláme, abych tady neříkal něco zbytečně třeba, co by vás moc nezajímalo, a pak bych se naopak soustředil na to, s čím vlastně pracujete, a mohli bychom si o tom něco říct třeba konkrétněji. Takže tam vidím Mitsubishi. Jo. Říká mě kolega, že pracujete se Sematikem. Co ještě? Teko, jasně. Tak jedná se o úplně jednoduchý projekt, kde mám jenom jedno vizualizační okno. A rovnou přejdu do správce stanic, kde používám pouze systému stanici systém. A zde jsem si nadefinoval různé datové typy proměnných. Ty proměny jsem si pojmenoval přesně podle datových typů. A pokud chcete z toho projektu Reliance ty vybrané proměny sdílet přes tu OPC technologii, není nic jednoduššího, než konkrétní proměny vybrat. V našem případě vyberu všechny proměny a na záložce sdílení zaškrtnu sdílet s OPC klienty.